Je tu další nájezd Benátek. No a je tu gól. Buchtela dává gól na 3-2. Živit. Hráč, který loni za Liberec odehrál hned 4 zápasy, tedy 40 zápasů. Jan Broš je pozorný. Utěsnil prostor okolo jedné ze svých tyček. No ale je tu vyrovnatela, který je naladěn výbornou formou z minulého zápasu a propálil Milana Kloučka. Když už ta střela byla o poznání nebezpečnější, Petro Držálek tam na chvilku volný pozor a tady padá gól. Závar a tak už potom hru kontroluje a takže sledujeme a je to. Buchtela. O přihrávku se hlásí Rychlovský, ale zpět na špačka a... Tomu se nepodařilo zachytit, no a Kotouče prej ze třetiny. A to se bohu chybné střídání, pozor. A je to... Teď si skutečně myslím, že Matěj Hes rozhodně nefauloval, ale možnost. Buchtela, je to 4-5. Zpátky Pabiškovi. Na jižní po levém křídle přidává Buchtelovi, Buchtela pálí, ale ještě pozor. A je to gól! Vlastně stabilní místo v základní sestavě. Tuto černý, který teď musí ale rychle dozadu, protože to je velká šance a vyrovnávací branka, která padla z hola. Rušeno, ale ten nezachytil tu přihrávku. A je Buchtela, stíží si, hledá si střelskou pozici a dává gól! Ondřej Buchtela je dalším domácím borcem, který jde na nájezd. A je to tam! Ondřej Buchtela se dokázal prosadit.